Lidé od toho čekali druhý Most, místo toho jim režisér Radek Bajgar a scénárista Petr Kolečko nabídli úplně něco jiného. Přesto se do seriálu Osada všichni zamilovali. A to kvůli mozaice netypických postaviček a dnes již zlidovělých hlášek. Kdo jednou pozná kouzlo chataření, nebude už chtít nic jiného. Kdo jednou pozná kouzlo osady, také nebude chtít jinak. Nyní po dvou letech se na obrazovky chystá pokračování. O čem bude? Nejenom o nich bude naše dnešní povídání. Mé jméno je Jakub Pacner a vítám vás u poslechu podcastu Kafky. A ve studiu dnes vítám jako vždy dva hosty. Jako první představím herečku a představitelku jedné z rolí v seriálu Osada Janu Plotkovou. Dobrý den. Dobrý den. A naším druhým hostem je režisér a jeden z autorů seriálu Osada, pan Radek Bajgar. Dobrý den i vám. Dobrý den. Než se vrhneme na samotný seriál, tak si krátce ještě představíme naše hosty, kteří mají v podcastu Kafky premiéru, jestli se nepletu. Je to ano. Tak? Janu Plotkovou mám v povědomí jako skvělou divadelní a filmovou herečku, která je mimo jiné pověstná svým citem pro módu a do společnosti vždycky vynese modely, které jen znovu potvrdí její pověst módní ikony. A její charisma je samozřejmě taky další pověstná věc. Ale jaká je Jana Plotková, když se zrovna nikdo nedívá, nekouká v soukromí? Jo, to je otázka už. No, jaká je? No, úplně normální. No, já nevím úplně, jak mám odpovědět. To by asi spíš řekl Radek, ne, že by mě znal ze soukromí, on mě zná z práce jenom, ale... Dokonala. Jo, jasně. No ne, tak úplně vstávám, pracuju jako všichni ostatní. Nic zásadního se tam neděje a samozřejmě mě překvapivě nepřekvapuje titul módní ikony. Ano, módu mám ráda, ale myslím si, že to není nějaká moje jakoby zásadní součást, na které bych lpěla. Ale daří se vám to. A tak asi jo. Vy máte vystudovanou jamu v Brně, ano. Ale chtěla jste být veterinářkou jako malá. Tak, já chtěla být. No, já jsem chtěla být veterinářka, pak jsem chtěla být archeoložka, samozřejmě i popelářka. No a pak najednou jsem začala chodit do dramaťáku a ne, že by mě to napadlo, ale napadlo to právě mého vedoucího Martina Zajíčka, který říkal, jestli náhodou nechci zkusit přijímačky na konzervatoř. No, takže vlastně potom takhle jsem se k tomu dostala a nakonec mě vyšla po Gimplu, vyšla jamu v Brně. Hmm. Vás mohou diváci znát z nejrůznějších rolí, jak na divadle, v seriálu, tak v seriálech, tak ve filmu. Ale kdybyste měla mít do konce života jen jednu roli, jeden žánr, tak co by to bylo? Jeden žánr, no to je těžký. Tak asi tragikomedie, ať to spojím dohromady, protože bez dramatu ani komedie se mi úplně tak nechce být. Takže to je asi můj nejoblíbenější žánr. A role, to se taky těžko vybírá. Myslíte to, co už jsem hrála? Třeba. No tak mám tady ale vedle sebe Radka Bajgara, já nemůžu říct mám něco připomenout z toho, roli. Co jste hrála? Tak třeba, to asi nemusíte. Třeba, ne, nevadí. Nemusíte, ale je tady Radek, tak Radku, jakou roli si mám nechat jako jedinou? Aby tě to neurazilo. No tu kriminalistku s parukou samozřejmě. Jo, kriminalistku s parukou, tak už to máme, kurz manželské touhy. Tak Radku, co se vás týče, tak... Za mě jedna z nejzajímavějších cest k filmařině. Vy jste vystudovaný všeobecný lékař a věnoval jste se lékařství, ale pak hned z kraje 90. let jste se dal na dráhu publicisty, v médiích jste víceméně zůstal až doteď nějakým způsobem a pak jste ještě vystudoval také dokumentaristiku, jestli se nepletu. Ne, kousek možná. No. Ale přesto, a dostal jste se spolu s tím k filmařině. Jak se tohle v životě stane, že z lékaře, to je opravdu jako diametrální rozdíl. Neříkám, možná když jste publicista, pohybujete se v médiích, tak tam možná je trošku blížší cesta k filmařině, ale z lékaře stát se člověkem, který je režisér, producent. Tak život je dlouhý strašně, tak jako člověk se mění. Já jsem studoval taky v Brně. Taky, jestli můžu doplnit. Tak jako bezvadně, tak pojďme probrat Brno. Lékařská fakulta je naproti jamu, přímo přes tramvaj takhle, takže já jsem koukal... Kde?
Tak proti JAMU. Dneska je teda v kampusu. Ano, dneska je v kampusu. Ale... kampusu, aha, ale tenkrát byla jakoby přímo proti... Naproti hudební, předpokládám. Ano, nebo... ano, červeného kostela. Ano. Takže já jsem takhle jako koukal vždycky na tu školu, říkal jsem si, jestli to není jako blbost. Ale já jsem byl z takový jako normální rodiny, rodiče byli učitelé a nikoho nenapadlo prostě, že je možný dělat něco tak jako šíleného, jako jsou tyhle ty umělecké obory. Ale jezdil jsem s tou vaší fakultou na hory vždycky, takže já jsem tam znal jakoby spoustu lidí a líbilo se mě to. Ale za komunismu jsem chtěl dělat něco jako neideologického a hned po 89. vlastně v roce 90 jsme založili Reflex a pak publicistiku v televizi a další jako věci, takže jsem opravdu odešel poměrně záhy. Já jsem to dělal asi 3 roky, tu medicínu. Tak nabízí se možná otázka, jestli jste člověk, který dělá věci dlouhodobě, nebo spíše krátce, intenzivně, občas odskakuje od jednoho k druhému, i v rámci možná toho povolání, nevím. Spíš to druhý, no. Já to mám v takových jako 5 až 10 letých cyklech, že úplně měním povolání. Jako je škoda neskusit si jako jiný věci, dělat pořád to stejný. Má to je teda jednu nevýhodu, že se to nikdy pořádně nenaučím, takže vždycky, když už tak trošičku jako vím, o čem to je, tak to změním. Ale zase vás to neomrzí. No, neomrzí, já nejsem vyhořelej a spoustu spolužáků z té medicíny, který dělali třeba obory, který jsem chtěl dělat, tak jsem zjistil, že jsou ve 40 už fakt jako úplně jako vyhořelí. A které to byly obory? Já jsem chtěl dělat psychiatrii, ale fakt jsem si říkal, pak když jsem je potkal občas, tak jsem si říkal dobře, že jsem to vlastně nedělal, anebo že bych to mohl dělat na stáří teďka, že oni to vlastně dělali v době, kdy vlastně o životě nic nevěděli ještě. A když už o něm něco věděli, už to nebaví, tak mě napadlo asi, jestli to nemám zpátky jako zase zavést tam. Jsem se právě chtěl zeptat, co přijde po filmařině, takže už jsme si trošku odpověděli. Ale filmařina je trošku jiná od těch ostatních věcí, co jsem dělal, protože je to těžší, je to složitější a ty zkušenosti se sbírají pomaleji. Takže tam si myslím, že by mě to mohlo nějak jako vydržet, protože to, než se člověk naučí, tak to se vlastně nikdy nenaučí. Ještě možná zmínil, to by otázka vlastně pro oba, ale ve vaší tvorbě se objevuje často humor. Tak zajímá mě komedie. Je podle vás, říká se to, nejtěžší žánr? Platí to nebo ne? No, já si jako myslím, že jo, jako protože je poznat, když se to nepovede. Jako, když se něco tváří jako napínavě, tak tam stačí dát takový ty hluboký tóny a někdo jde po ulici a někdo na něho čeká a ty detektivky všechny. Já si myslím, že ta komedie je prostě zrádná v tom, že když jako není něco vtipný, tak je to hodně poznat, že to není vtipný. Takže tam je to pořád jako takové jako boj s tím, jak to dopadne. Co si myslíte vy, Jano? No, za mě taky určitě komedie obtížnější žánr, jak pro režiséra, tak pro herce. A pokud prostě ta komedie taky musí být nějak dobře napsaná, aby to nebylo jenom postavený na slovech, ale i na situacích a vlastně vytvořit ty situace, to si myslím, že je asi nejtěžší. Když přejdeme k seriálu Osada, tak první klapka, tuším, padla před 3-4 lety. To je první série, myslím. Asi jo. Je to tak, že? Zhruba. Třemi, no. Tak stali se z vás zapálení chataři díky seriálu? No tak úplně chataři ne, ale já už v té době vlastně jsem jezdila na chalupu a jezdím dodnes, takže spíš tak jako, že chalupařím, ale takováhle chatová oblast, ta se mě v životě vyskytla jenom díky právě natáčení Osady. Já jsem nikdy chatu neměl, teď si stavím takový srub v lese, ale tam široko daleko není vůbec nikdo, takže to je co já ne. Já vůbec chataření vlastně jakoby neznám ani, jak mě na tom seriálu zajímalo úplně něco jako jiného, než vlastně to chataření. Já nevím, jestli mám správnou informaci, nemáte obytný vůz? Já mám obytný. To je taková forma možná chataření. Jo, ale... Podle toho, kam si zaparkujete. Přesně tak. Ten podstatný rozdíl je, že se nevracím mezi partu bláznů, ale hledám si stále blázny nové. Chataření, chalupaření je pro Čechy nebo v Česku obrovský fenomén. Svoji vlastní chatu má podle dostupných dat asi třetina Čechů. Dokonce je to, řekněme, tak významná záležitost, že se stává i předmětem bádání a zkoumání vědců. Tak by mě
zajímalo, proč si myslíte, protože vy jste strávili díky natáčení, nejen díky natáčení, samozřejmě nějaký čas, alespoň možná v iluzi chatové oblasti, tak mě zajímalo, proč si myslíte, že to tak je pro Čechy důležité chataření, mít chatu, a že je to vlastně asi součást možná trochu naší nějaké národní identity, pane Bajgare. A já to vlastně nevím ani. Já si myslím, že to je z dob prostě ještě jakoby socialismu, kdy lidi hrozně utíkali do té své privátní sféry a potřebovali být někde, kde to je nějaký takový jako mimo ten systém, mimo režim, mezi normální souvislosti, kde vypli všechno a prostě žili. Ono to možná souvisí s rozvojem trampingu kdysi, to jako ten masivní rozvoj chataření a osad a tohodle, to byly už 20. 30. leta minulého století, kdy si to hrálo trošku na Ameriku, ty názvy, všechny ty Klondajky a Davsony a nevím, co to všechno bylo, takže jako možná, že to má začátek tam, ale dneska to je opravdu fenomén, který přetrvává. Ten fenomén chataření. Máte proto vy nějaké své vlastní vysvětlení, nebo podepisujete vše, co řekl pan Bajker? Určitě podepisuju, co řekl Radek, a ještě za mě myslím si, že Češi mají taky v sobě takovou tu touhu o víkendu někam vyjet a ne pořád plánovat, kam to bude. Mám pocit, že nejsme tady v tom úplně tak jako objevitelsky založený, že bychom si každý víkend říkali a teď prozkoumáme tuto část. A taky trošku vycházím i ze sebe, že přesně my jsme takhle zkoumali a pak už jsme si říkali, ježišmarja, zase víkend kam pojedeme, aby jsme nezůstali v bytě. Takže i to byl ten důvod, proč jsme začali hledat chalupu, a taky další důvod bylo nějaká manuální tvořivá práce, protože přece jenom život v Praze v bytě tyto možnosti nám úplně nenabízel, a z toho důvodu jsme hledali i to místo, kde by to šlo a kde by si člověk odpočinul od toho ruchu města. Ale víc k tomu asi nemám co dodat. No, ještě taková perlička, podle sociální geografky Dany Fialové je považováno za první chatu v Česku, je považován hrad Karlštejn od našeho otce Vlasti. Tak to by byla možná pěkná inspirace pro třetí sérii, co? Že bychom točili na Karlštejně. No. Každý by měl svoji komnatu tentokrát. No, ale když jsme tedy u další série Osady, tak čí to byl nápad se k tomu vrátit, kdo rozhodl? Byl jste to vy, byl to Petr Kolečko, co by scénárista, nebo Josef Vývek, kreativní producent, a nebo Jana Plotková? Ne, nikoliv. No, Jana rozhoduje všechno. Hele, no, my jsme si po té první sérii říkali, že by bylo fajn zkusit ještě tu druhou, ale kdo to rozhodl, to je Česká televize nakonec. Takže my jsme museli přesvědčit majitele těch pozemků, na kterých jsme měli postavené chaty, protože ty chaty jsou všechny jakoby postavené a poručili natáčení. A rok jsme čekali, rok jsme to drželi a hlídali a čekali na to, až jak Česká televize rozhodne, když vlastně rozhodla vlastně loni někdy v zimě, no, půl roku před natáčením, že teda do toho jdeme, tak jsme museli mít už napsaný nějaký scénáře a pak už chtěli jsme se navrátit, bylo to fajn. Takže chtěli jste se vrátit, těšili jste se, to vlastně mě zajímalo, jestli to bylo takové vrácení se jako na chatu z donucení, že jedete s rodiči, když jste v pubertě a nechce se vám, nebo jste se těšili, že se zpátky objevíte v těch kulisách, vlastně v těch reálných vlastně chatách v té osadě. Já jsem se těšila. Jak to vlastně je při natáčení? Jaká tam je atmosféra? Cítíte se jako opravdu někde na rekreaci, na chatě? Nebo? No, já musím říct, že jo, že se tak cítím, jo. Protože tam nezažila jsem ani jeden natáčecí den, kdyby byla nějaká panika, že se něco nestíhá. Naopak všechno jelo úplně hladce. A myslím si, že tomu právě i přispívá to prostředí, že jsme byli obklopení lesama, že tam jsou ty rybníky, že tak všichni byli nějak v klidu a kdykoliv jsem měla třeba volný obraz, tak jsem si tam našla nějaký místečko, kde jsem si dala deku a tam jsem si ho věla a pak jsem šla zase pracovat, takže já jsem to fakt skutečně vnímala jako takovou příjemnou práci s chatařskou atmosférou. Je to i pro vás jináčí práce než někde v ateliéru třeba a podobně? Tak je, ale samozřejmě, že tu práci vnímáme jako my lidé ze štábu jinak než herci, protože Jana tam opravdu měla, točila některé obrazy a jiné třeba netočila a mezi tím měla 3 dny volno, 3 týdny volno. Určitě, prostě různě. No. My, když jsme tam byli od rána jakoby do večera, člověk točí 10 hodin denně, jakoby ten humor, o kterém jsme mluvili, a je to jeden obraz za druhým a vlastně ty obrazy. Ono to je tak, že máte na to třeba hodinu,
začnete to zkoušet, ono to nefunguje, vypadá to úplně debilní, jako si to řekneme a tohle, a teď jako ono to chce jenom vlastně interpretovat ten text, najít, co tam je vlastně jakoby vtipný. A je to boj občas a takhle to jako budujete, stavíte, soustředíte se, snažíte se, nakonec to jako dáme, hurá, je tady ten obraz hotový, ale on je hned za ním jako další a další a další a další a je jich 10 třeba jakoby takhle za sebou. A takže člověk, když už je odpoledne a je 35 stupňů, tak je to... jakože to je i je to hezký, je to zábavný, tvůrčí a všechno, ale je to jako namáhavý pro ty lidi, co tam potom musí být pořád. Tyhle momenty, kdy třeba zjistíte, že některý z těch záběrů nebo z těch vtipů zamýšlených nefunguje, tak potom probíhá ta konzultace, jak bavíte se, snažíte se najít tu cestu k tomu, aby to bylo vtipné, aby to fungovalo tak, jak bylo zamýšleno i s hercem, že do toho dá nějaký třeba svůj nějaký tip, anebo čistě scénárista s vámi, nebo je to jako týmová práce v tom, co... Scenarista Petr Kolečko tam nebyl nikdy, ale základně je ten herec samozřejmě. Takže spolu to konzultujete a... No, hledáme to jako ten herec. Na něm to jako samozřejmě záleží, takže musíme tomu jakoby rozumět stejně a vlastně nad tím... Ta interpretace toho textu a navíc jakoby věty, které píše jako Petr, jsou občas jako... Jeho přednost obrovská je, že je divnej. Ono to není takovej ten humor, jako jasná věta prostě, kde je vtip. On je takový jako divnej. A občas jako je to, pro mě to třeba jako režijně je hrozně zajímavý, jako to hledat, aby to dávalo nakonec smysl, aby to jako bylo vtipný, aby to bylo uhratelný, aby jsme, základ všeho je, aby ten divák tomu herci velmi jakoby empaticky rozuměl, aby věděl, co mu jde hlavou, že jo, samozřejmě. Takže tím pádem to musí ten herec především vědět a tím pádem se na to musíme domluvit. To je jako, to je na tom taková ta hezká, zábavná záležitost. Taky vás to baví, tady to tvoření zaběhu? Jo, baví. A baví moc. Bývá u osady prostor třeba pro improvizaci, nebo? No, tak to právě souvisí ta improvizace s tím hledáním, že pokud hledáme, tak samozřejmě vzniká improvizace, ale myslím si, že před kamerou už nikoliv, protože kameraman i režisér přece jenom musí vědět, co tam chystáme a co budeme dělat. Od konce první řady uplynuly 2 roky, tak projevuje se teď začátek té druhé série taky, řekněme, s odstupem 2 let, nebo plynule navazuje na tu první? Je tam ten stejný odstup. Pozná se to už podle toho, že ta rodina, kde hraje Martin Myšička a Pavla Beretová, tak ona byla těhotná a teďka má prostě nějaký, já nevím, 1,5roční holčičku. Takže ten odstup zůstal takový, jako ve skutečnosti byl. Josef Vývek nám prozradil, že žádná z postav nevstupuje do druhé sezóny tam, kde skončila v sezóně první. Každá prošla výraznou životní změnou a každá diváka něčím překvapí. Tak jak se změnila paní Krauzová? No, paní Krauzová, jelikož nastoupila do docela náročného pracovního řádu, tak se s tím úplně neví rady, je trošku víc nervóznější a její šéf jí poradí takovej zázračný lék na nervy, takže to jí tak začne provázet takřka celou osadou. Tak můžu tedy zatím prozradit, že tedy paní Krauzová zůstává docela stejně glosující postavou, jako byla v první sérii. Akorát teď dá se říct, že tak jako je trošku otevřenější. Dobře, já jsem to nechtěla úplně takhle říct, ale je to pravda. Já bych se stejně zeptal. Je to pravda, tím lékem je alkohol. Ona za to nemůže, protože to nařídil šéf a ona, jelikož je tady v tom poctivá, tak ho poslechne. Akorát jí nedojde, že to samozřejmě bude mít vliv na její rodinu a vůbec i na osadu jako takovou. Takže já, mě to bavilo. Já jsem si to nesmírně užívala, protože vlastně ano, mojí nejdůležitější rekvizitou byla lahev. No a je to skutečný alkohol nebo ne? Ne. Nikdy. Ty jsi chtěl říct, že ano? No. Já jsem si to myslel podle toho. Jak jsem to hrála. Ne, to bych opravdu nezvládla několik těch jetí. To bychom nic nenatočili. Já nevím, možná rozhodněte vy, jestli budeme příliš prozrazovat nebo ne. Budu se ještě ptát trochu na to, co vlastně čeká diváky teď v té druhé sérii. Zůstane Šimon Židem i v té druhé? Nebo se ukáže, že to byla pouze póza?
Já jsem se trošku těšila, než jsem četla tu druhou sérii, že právě Radek vymyslí Šimonovi nějaké jiné. Nemusí to být úplně náboženství, ale třeba jsme si říkali, že třeba nebude hippík nebo nějaký, že se nebude patřit do jiné skupiny ortodoxnější, tak to se nestalo, takže ano, Šimona židovství bude i nadále provázet, bude lpět na těch zásadních věcech, ale mám pocit, že i rodina si na to zvykla a už to není tak vyhrocené, jako to bylo v té první sérii. Když ještě zůstaneme u vaší postavy, tak vnímáte třeba vy sama, že máte s ní nějaké společné charakteristiky? Hrála se vám v některých momentech třeba dobře, že jste se v tom třeba i našla, nebo je to mimo, musela jste opravdu skutečně pouze hrát? Mě na paní Krausové nesmírně baví právě ten odstup a nadhled k situacím, že to dokáže vždycky tak trefně popsat. To si myslím, že se i mně občas takhle daří, ale samozřejmě mě na ní i bavilo to, že jak ty věci tolik neřeší, že to nijak nedramatizuje to, co se kolem ní děje, a když už toho má dost, tak prostě jasně zasáhne. Ale mám pocit, že ten její základní kořínek, že je jakoby velmi lidsky zdravej. Možná, Radku, jak podle vás se Jana vypořádala s tou rolí? Jo, je to tak, jak to Jana říká. Tam jsou postavy, které jsou víc švihlí, a pak tam jsou postavy, které se na to, tak jak to prostě normálně asi je v životě, tak jak to je na chatách, tak jak to je všude. A ty, pak jsou ty normální prostě, a tam patří ta Jana, která prostě najednou na ten blázinec jako se dívá a snaží se prostě s tím nerozčilovat se, tak se s tím jako elegantně vyrovnat, že z toho má vlastně jakoby legraci. Jak jste sama říkala, že máte poměrně ostrý jazyk v tom seriálu, nebojíte se glosovat věci a podobně, tak tam jsou některé vtipné hlášky. Já jsem si poznamenal alespoň jednu z nich, kdy říkáte: Šimone, uklidni se, do svých 45 si nebyl žid a neobřeznej si doteď, to není hřích. Tak vzpomenete si na nějakou podobně vtipnou z hlášek, se kterou se možná setkají diváci ve druhé sérii? Tak to si opravdu nevzpomenu. Neutkvěla vám žádná v paměti, která vás pobavila během natáčení? No, já jak totiž to dotočím, já ty věci jasně, jako jasně. Zahodím z hlavy, abych se mohla soustředit na ty další, tak to se omlouvám, ale ne. Ale sama jsem zvědavá, jestli diváci si zase nějakou oblíbí nebo ne. Pokud budeme na další postavy, tak samozřejmě partnerské a rodinné vztahy, soužití několika rodin z různých sociálních vrstev na poměrně malém specifickém prostoru. On to připomíná trochu sociální experiment, ten seriál. Přijde vám, pane Bajgare? No, je to prostě takovej, já nemyslím, že experiment, je to případ jako realita. Prostě ano, je to taková zmenšení na světa v tom, ale není na tom nic podle mě experimentální. Podobný šílenci jako je známe všichni kolem sebe, jenom tady prostě jsou tak nějak dobrovolně na jednom místě a hodně spolu komunikují. Dokážete si představit v reálném životě, měli takovéhle sousedy, že byste byli v takovéhle osadě, takhle na malém prostoru? No, upřímně si to asi představit nedokážu. Nevím, mám... Asi tak, kdyby to byla osada složená jakoby z lidí, který už znám, od kterých vím, jakoby co čekat, tak asi ano, ale tady skutečně ta jejich známost vešla až poté, co tam nějaký čas spolu strávili, ale nejsou to lidi, kteří by se potkávali i ve městě, takže těžko říct. No. Ale třeba my jako jsme v Krkonoších, tak máme takhle jako spíš jako vzdálenější soused. Já vlastně myslím, že vycházíme spolu hezky, ale takhle jako blízce kontaktní nejsme. Možná, no. No, já to vidím jako jinak. Já si myslím, že takhle mezi takovými lidma, tady to je jenom samozřejmě vyhrocenější, je to prostě takový jako otevřenější normálně, to bývá takový trošku jako kamuflovaný, takže než člověk přijde na to, že jsou tak takovýhle, tak to chvíli trvá. Ale já když si představím prostě svoje všechny jako zaměstnání, tak jako redakce, jako publicistika potom, kde jsem byl, a tam byli prostě jako lidi, kteří byli fakt jako hrozně extrémní, jako a každý byl jiný, a vlastně to je na tomto
na tom to nejhezčí, že vlastně člověk se naučí s těma dle lidma jako vycházet, protože ta pestrost je na tom jako dobře, že jsou všichni jako jiný a když budeme od všech vyžadovat, aby byli normální, tak se unudíme k smrti. Zvlášť když se pohybujeme v nějakém kreativním prostředí, tak to je zdroj prostě úplně všeho, je, aby ty lidi byli prostě strašně jako jiný. Takže pro mě vždycky jako pracovní nástroj bylo umět vycházet s lidma od top managementu, který nechci říct, že by byly normálnější, až po prostě ty hodně vyhraněný autory a všechny uvést v nějaký soulad, protože prostě o tom to je. Já připomínám, že ta první série byla postavená, jak jsme se bavili, o té nesouroditosti těch jednotlivých postav a těch rodin v té osadě. Tak byl tam milionář, který se bojí, že by ho ostatní neměli rádi, tak předstírá chudobu, nelibě to nese jeho žena, ta by zase přeci jen radši nějaký komfort a luxus. Svou můzu zde hledá v osadě spisovatelka románu, červené knihovny, sousedí s ní manuálně, nezpůsobilý ajťák nebo drsňák, který se vydává za vojáka v záloze, ale pracuje jako kadeřník v salonu své manželky. Vrátí se všichni? Vrátí se všechny ty postavy? Nebo tam... Jedna ta chata se nevrátí. Ten Gandalf, co tam byl, tak ten takový ten šlechtic a Pavel Nový a Jana Švandová, kteří tam bydleli, tak místo nich tam je nová rodina, Kociánů, Marek Daniel a Ivanka Uhlířová a jejich děcka. Jinak všichni ostatní se vrátí. No a tak ovlivní tato změna nějak třeba i Krausovi, nebo stále budete vy spíš řešit svoji rodinu v tom seriálu? No, v té druhé řadě naše rodina se právě s novou rodinou tolik nesetkává, nebo těch příležitostí je úplně minimálně, takže naši chatičku to nijak neovlivní, tolik se zkrátka nepotkáváme, ale mám dojem, že především Rubalovi, já teď úplně z hlavy nevím, ale myslím si, že asi největší kontakt Kociánů je s Rubalovýma, ne? No a Rubalovi, Radek Holub a Petra Nesvačilová, tak ty prochází velkou jakoby krizí, tam se to jako změní hodně a na ně ten důraz je veliký. Už začíná být opravdu dramatická. Myslím, že diváci se už mají určitě na co těšit a budou se chtít dívat. Mě postava toho Radka Holuba vlastně, nebo oba dva, jako hrozně v tom prvním díle bavila, proto jsme ji možná tak nějak spontánně jako rozehráli hodně, protože on je vlastně nejšílenější úplně ze všech, vlastně jako nesnesitelný týpek. A já jsem si zadal jako úkol ho mít rád a vlastně do cíli toho, aby ho diváci jako měli rádi, že na začátku jim připadá prostě úplně nepříčetnej. A postupně pochopíme, jak tyhle lidi jsou vlastně jakoby křehcí, že vlastně i oni chtějí být šťastní, jenom nevěděli, jak na to, tak prostě hrajou nejrůznější jako hry, vždycky to je o nějaké sebeúctě jejich. Tady, když pochopíme, tak i tuhle postavu vlastně zvládneme mít rádi nakonec. Jste říkal, že jste si dal za úkol mít tu postavu rád, tak je to důležité pro režiséra, aby potom stejně pocit z té postavy předal divákům? Myslíte, že... Já si myslím, že to je úplně jako nejdůležitější. No. Ty postavy fungují prostě ve chvíli, kdy každý máme, to znamená na začátku jako autor, pak režisér, pak ten divák, vlastně si najde, pokouší se mu porozumět, že vlastně neodsoudí. A najít to, přestože já nevím, tam je Standa Majer jako Franěk, ten je téměř nehratelný. A na jako domluvit se s ním, aby jí nějak obhájil tu postavu, aby jsme ji všichni nějak obhájili. Že to zase prostě každý člověk prostě jako bojuje o svý štěstí a jenom někdy neví, jak na to. Tak na to jde prostě různě blbě. Ale vlastně, když přijmeme tuhle tezi, snažíme se mu vlastně porozumět, spíš ho litovat třeba v něčem nebo nad tím přemýšlet, tak je to najednou zajímavý. Bavili jste se s Petrem Kolečkem, no vy jste to možná trochu nakousnul, abych to možná upřesnil, kde bral inspiraci pro ty postavy? Možná, oni jsou asi do jisté míry, můžeme říct, jako karikaturistické ty postavy, že asi, no, jo? Otázka, jako, možná z extrému do extrému toho, co ve společnosti můžeme vidět. Jasně, já si myslím, že ve scénáři byly víc karikatury než v tom výsledku. Ty extrémy prostě já je musíme malinko obrousit, aby jsme je dokázali vůbec jakoby přijmout. Ale kde vzal Petr inspiraci? No my jsme o tom diskutovali s
Pepou Vývegem, což byl kreativní producent té věci a dramaturg, a s Petrem, a hledali jsme vlastně, jak osídlit tu osadu tak, aby jsme si zadělali dopředu na všechny možné situace. Dalo se pořád jakoby hrát takové jakoby sitcomovej půdorys ty věci, protože tam nejde o děj, vlastně tam se skoro nic nestane. Tam jde o vlastně jakoby konflikt těch charakterů, které když se střetávají, tak to vyvolává prostě situace, které jsou něčím buď dramaticky zajímavý nebo komický. Jano, čí chatička je nejhezčí v osadě? Nejhezčí? Která se vám nejzlíbí, je to ta vaše nebo od sousedů? Já myslím, že prostorově to mají asi nejvíc vychytaný Ivana Chýlková se Šárkou a Culíkovou. Ty si myslím, že mají krásný ten prostor, mají tam i ložnici, to my nemáme. My máme pouze dveře do ložnice a za nimi jsou keře. Ale zase na druhou stranu náš systém vytápění a všechny ty serepetičky, jak židovský, tak ty chatařský, tak vlastně mají strašný kouzlo. Tak mně se naše chatička samozřejmě líbí. Ale prostorově jsme byli ochuzeni. Promiň. No. Já to napravím příště. To možná... Chtěla bych ti říct příště, ať se to už nestane, a je to pravda, už se to nestane. Chatičky jsou zbořený. Chatičky jsou zbořený. No a tak teď už vlastně nejsou samozřejmě. Tady mě ještě napadá otázka, je to chatová, uměle vytvořená oblast, tak přespávali jste tam někdy, že jste si prostě řekli, že si tam jako uděláte společně jako ten štáb, nějaký takový jako večer, výlet, opékání burštů, pití piva, nebo skutečně je to, řekněme, ano, venkovní takový ateliér, přijedete natočit, odpracujete a jedete všichni domů. No tak Radek tam spál? Já jsem tam zůstával, já jsem tam vlastně ty 4 měsíce bydlel v tom svém obytňáku, protože to bylo to nejkrásnější, když všichni zmizeli a jeli domů a já jsem si tam mohl večer takhle přemýšlet o tom, co se bude točit druhý den, a byl jsem u rybníka a pak tam postupně přibývalo lidí, kteří tam zůstávali taky, takže si tam přibývalo těch různých maringotek a nesměli jsme bydlet v těch dekoracích samozřejmě, v těch ale my jsme měli base jako takhle vedle za potokem a tam prostě přibývalo obytných aut pořád. Vy ne? Já ne, já jsem to měla v plánu hlavně během té první série a nakonec mi to nevyšlo z nějakých důvodů a tentokrát jsem tam netrávila ze stolik času a no tak mi to zase nevyšlo. Ale tak já nevím, příště. To bude ten Karl Stein už, ale no. Tak já na Karl Steinu bych přespala ráda. Ano, vy jste říkal, že je to, vlastně můžeme to možná i volně přeložit, že je to nějaká osada, nějaká jako alegorie na současnou společnost. Nesourodí lidé, neumí spolu komunikovat, vycházet, ale přesto nedává si osada za cíl ukázat, že právě nakonec ti lidi ve společnosti můžou najít společnou řeč, i když jsou každý úplně z jiného těsta, a možná ta druhá série ukáže tady toto, bude v tomto duchu? Tak já doufám, že tak byla už i první série. Oni tam chtějí být, no. Ti lidi prostě. Když lidi chtějí být spolu, tak najdou nějakou cestu. My si z toho děláme jako legraci, kdy říkají prostě, že tam pohoda bude, i kdyby jsme se měli pozabíjet. A oni se prostě rozhodli, že bude pohoda, tak oni bojujou, vytvářejí. Prostě to je, já si myslím, že nic jako není důležitějšího v dnešním světě, než aby prostě jako lidi, kteří jsou strašně různý, dokázali být spolu. Představujete si pohodu tak, jak je právě vykreslená v osadě, nebo máte jiný recept na vaši pohodu? Ne, já myslím, že ta osada to vykresluje naprosto přesně. A když mají řešit společné věci, tak je řeší sice každý po svém, především tedy postava Radka Holuba, ale jinak vždycky právě dojdou do toho bodu, kdy si sednou a ta pohoda nastane, tak si myslím, že to tak je jako dost společný. Bavili jsme se o tom, že každá ta postava je vlastně něčím možná extrémní, ale je tam někdo, kdo je zkrátka podle vás normální. Kdo není v něčem jiný extrémní, ale kdo případně... No já jsem normální, ne? No v podstatě jo. Teda paní Krauzová. Já ne, ale paní Krauzová. Martin, ano. Mišička hraje postavu, která je, jo, jako je normální, pravda. Dokonce. Jako i Pája Beretová. Pavla Beretová, no. Taky.
Šárka Vacolíková taky. Vlastně taky, no. No. Jako oni jsou všichni jako s tím způsobem normální. To jako no. Tu normu, jak ji definujete, no. Komedie už od dob Aristotela má být o špatných vlastnostech a nedokonalostech lidí. Když to tragédie o ctnostech, o ctných lidech, kterým se dějí špatné věci zvenčí. Je Osada o špatných vlastnostech a nedokonalostech? Já skoro trošku odmítám jakoby to dělení na to, co je špatná vlastnost a na jako dobrá vlastnost. Prostě lidi mají vlastnosti. Ten člověk je vytvořený potom kombinací všeho, co je. Dobré se může změnit ve špatné a opačně. Prostě je to prostě nějací jsme a netřeba to hodnotit. Je potřeba s tím se naučit žít a s těma lidma jako vycházet a vždycky si z nich vzít to lepší, co tam je. Jak se točí Osada? Chronologicky nebo na přeskáčku? Vůbec chronologicky. To je, v tomhle je to jako vlastně strašný, protože vlastně pravda je taková prostě, že všechno se odvíjí od času herců, takže produkce si to na začátku toho seriálu prostě dá na takovou velikou plachtu, tam herci nadiktují, kdy jedou na dovolené, kdy točí film, kdy mají prostě jinou práci, mají zájezdy a tak dále. A teďka jim z toho vychází prostě nakonec možná jenom jedna matematická možnost, jak dát dohromady prostě patřičné kombinace postav. Takže snažíme se, v tomhle seriálu jsme se snažili respektovat trošku jakoby přírodní běh, takže malinko si hrát na to, že na jaře prostě nějak jako prostě postupně jsou listí na stromech, ale pozorný divák by si možná všimnul třeba, že v prvním díle, já nevím, jestli to můžu říkat, ale teď už si toho všimne. No, tam jsou třeba tam závěry, když se odehrává někdy v dubnu, když oni rozjíždějí ty chaty, tak tam jsou prostě jabka na nějakých větvích. Jsem se díval, prostě jsou věci, které... To je vzácná odrůda. Přesně tak. Vzácná odrůda, která dozrává koncem dubna. Opadává začátkem května. Je nějaká chatařská vlastnost, dovednost, kterou jste si během natáčení osvojila, hodí se vám v praktickém životě, v reálném životě, nebo už z vlastní chaty všechno umíte chatařského? Ne, já myslím, že tady se mi to stalo naopak, že já mám spoustu dovedností, akorát, že tady scénáristi vůbec nevyužili. Já umím sekat trávu kosou, já umím sekat dřevo, upeču něco a jediný, co mi tam napsali, tak je chlast. Tak já nevím. To jsme nevěděli. No ale, mohli jste se zeptat, Radku. No, nevěřím ani teď třeba. Ty kosou takhle jako kosíš? Kosím, nevydržím dlouho, ale kosím. Tam nemůže být nikdy tráva tak vysoká, aby se dala kosit, protože nám prostě by to nenavazovalo. Jak to točíme jako na přeskáčku, tam musí být pořád jako zhruba stejně velká tráva, protože ano. Jinak skriptka dostane infarkt, protože včera byla nějaká a to se odehrává někdy. Takže promiň. Ale pravda, na jednu věc si vzpomínám a to jsme tam měli pomocnici Hedviku, která třeba, když najednou přicházel déšť nebo něco, tak najednou bryskně přitáhla od někud stany, tak jsem jí pomáhala stavět stan. Ne, Jana je fakt strašně jako vzorná a vstřícná. Protože no nevím, jestli vzorná, ale... Ona už přijíždí na plac, všechno umí, takže potom fakt, jako, fakt to pomůže, poponáší, jako to... Ona to říkáš, jako bych byla nějaký pionýr, ale já myslím, že to není žádná devíza, to je přece normální, že umíš text, ne? Pro mě to je normální, já si nepřipadám jako ano, pionýr. Je to tak. No. Ale takže umím stavět stan. To je skvělé, a do toho kosit trávu. A levou zadní. No. Pořád jsme to nějak ze srandy oťukávali, ale přesto na závěr se ještě zeptám, bude pokračování ještě třetí řada, nebo zatím není o tom jasno, nebo je to opravdu už definitivně uzavřeno? Já si myslím, že je to uzavřeno, protože prostě jsme to zlikvidovali a stavět to znovu prostě už nikdo nebude, ten náklad je příliš veliký, tak ty kulisy posloužily o jednu sezonu víc, než jsme předpokládali, což je báječný a teď už chystáme s Petrem prostě už jiný věci. A můžete prozradit, co? Nebo zatím? Teď se pouštíme do nějakého pohádkového modelu. To jsem se zeptal, co vás čeká v dohledné době, takže spolupráce další s Petrem Kolečkem. Určitě, ale no. To je zase na nějakou dobu, předtím ještě zase jiný věci. Teď nám vypad film, tak máme víc času. A vás co čeká v nejbližších dnech, týdnech, měsících? Mě čekají prázdniny. I pracovní? Pracovní. Dáváte si taky ano, volno. Ano. A možná na závěr. Jak byste pozvali diváky, kteří třeba ještě neviděli Osadu, aby se na ní podívali? A můžou se na ní dívat i bez znalosti té předešlé řady?
Já myslím, že určitě můžou. Mohli si to teďka dokoukat, protože se reprizuje ta předchozí řada, ale jo, mě prostě budou se bavit, ať jako je to jeden z mála vlastně seriálů v téhle době, který je jako zábavný, čistě není kriminální, není prostě závažný, je to ať prostě jenom ty postavy prostě přijmou. A to je dnes všechno. Děkujeme dnešním hostům Janě Plotkové a Radku Bajgarovi, že si na nás našli i přes léto čas a popovídali si s námi o nové řadě Osady 2, kterou diváci můžete vidět po prázdninách na ČT1. Přejeme vám krásný zbytek léta a naslyšenou. Děkujeme. Jsme rádi, že jsme se viděli. Naschledanou. A já jen připomínám, že podcast Kavky můžete poslouchat na webu České televize, na Spotify, Apple Podcasts nebo na YouTube. Těším se na vás u dalšího dílu. Naslyšenou.